měla jsem, co se týká zdravotních problémů, nebo já teda jsem neměla, já jsem furt říkala, že jsem uzdravená, ale měla jsem rozbité nohy poměrně dost jako děcko. A teď jsem měla problémy se žílama a s kolenem. Noci mě to budilo, musela jsem nohy nahoru dávat a takové škubání. A teďka právě, jak jsme tady, jak jste se modlili v Háchově, tak takový, mám v té noze takové teplo. Já vím, že to je pryč, já to nemůžu dokázat, ale prostě je to dokonalé, už se nebudu budit v noci, už mě to nejde. Takže děkuji. I see a beautiful joy on your face. Takže vidí velkou radost na vaší tváři. Take it like that. Tak jo, tak teď se zkuste. A i tou druhou. Let's praise God. Chvála Bohu. Thank you. Hallelujah.